Takže ahoj lidičky, já se ještě vrátím k tomu textu za mikrofonem a srdce.cz, jak můžete vidět, dneska se jedná, jak si rychle vytvořit takový jakoby 3D text. Takže všechno jsem si jakoby částečně předpřipravil. Jediné, co potřebujete, tak vlíst do efektu. Nejdříve tady, když si vytvoříte text, napíšete si ho, vyberete si nějaký font. Pak další věc, vlastně stín. Tady výstup, pak je další, vlastně odkud vám půjde světlo, zleva zprava. A pak si nastavíte, kolik světla, jestli ze zhora, jestli ze spoda, záleží vše a vše jedině na vás. Samozřejmě můžete dále vybírat podle barev, tady jsem s ničím nehybal. Když to vyklikám, tak z toho budu mít klasický bílý text. Protože a jelikož tady je 9 light, takže to není vidět. Jo. Takže jo, jestli se vám to líbilo, nějak vám to pomohlo v Zomorfatu Studio 15 a jiných verzích. Budu velice rád, když si nějak to projevíte nebo něco takového. Čau lidičky a těšte se na další gameplay.